Hezky máte, to je ono. 39. Paráda. Drž to, Mates! To je ono! 39! 28. 39. 39, jasný. Jasný. Já chvilku budu tu Martina Novotného tu nemáme náhodou, blíží se mistrovství Evropy v kulturistice juniorů. Vyhlížíte se tady už perspektivní závodníky, jak to je? Převesně odpoledne. Samozřejmě jsem tady z toho důvodu, že se mistrovství Evropy juniorů, který proběhlo v Rumunsku. A vzhledem k tomu, že v podstatě soustředění začíná už tuhle středu a skříží se nám s mistrovstvím České republiky, je nutno už hledat talenty a zvládnout soustředění. Nicméně já bych se chtěl ještě vrátit k hostů, účast v kategorii, kde je velmi slušná, těch dalších dvou je sice nižší, ale zase jsem velmi rád spokojený s tou úrovní, protože nám tam rostou prací, který budou opravdu výbornou zálohou v juniorské kategorii, dokonce si troufám, že rostenců bude už letos na mistrovství Evropy reprezentovat. Drž to! Kaž nám záda, to je ono. Který to je, to neprozradíme. Prozrazovat nebudu, ono tam už ví, jen tak na něj mám, bude určitě přizván a doufám si tvrdit, že má velkou šanci. Jinak mistrovství Evropy, všichni víte, proběhne v Rumunsku. Nominace proběhne příští týden na mistrovství České republiky. Ta bude důležitá, účastní se jí v podstatě jak lidi, kteří už budou na soustředění, tak se může samozřejmě zúčastnit každý z závodníků, který na mistrovství republiky bude. Paráda, paráda! Vyhlášení! Děkuju a teď tady už k tomu vyhlášení. Konečně! Na 6. místě se umístil Radek Kundrik. Startovní číslo 42. Na místě 5. David Varga. Startovní číslo 19. První. Paráda, Mates. Místo 4. to nepopulární Adam Pivoňka. Mates, paráda. Pomyslná bronzová medaile nebo i skutečná. Tomáš Petrovič, startovní číslo 40. Až zlatou, Mates. Ne. Stojí dobře, je první. Druhé místo. Borci se velmi sportovně drží a čekají ten verdikt. Takže místo druhé. Startovní číslo 39. Martin Jindra. A vítězem mistrovství Čech kategorii starší dorost kulturistika do 65 kg Josef Jampílek se startovním číslem 28. Myslím, že můžu za nás za všechny poblahopřát všem těm prvním 3 i těm ostatním, i tomu 7., kterého teď už na pódiu nevidíme, za přípravu i sportovní výkony. Gratuluju moc. Takže děkuju, poprosím vás, abyste opustili pódium. Ještě zřejmě bude póza pro fotografa prvních 3. A těho široké zepředu. Nejlepší! Paráda. Paráda. Je ono. Je to
Nevím, no. Je trochu vysoký, no. Jenom ještě připomenu Josefu Jampilkovi, který vyhrál tu kategorii, aby se nevzdaloval, zůstal v zákulisí, protože po skončení vyhlášení všech 3 kategorií bude soutěž o absolutního vítěze v kategorii starší dorost. Já